Díky. Ano. No a to dokáže i další žena, další přednášející, kterou určitě všichni znáte, a když ji uvidíte, tak vás napadne, že bez pohybu to nepůjde. Pravidelný pohyb jako nedílná součást prevence, magistra Jana Havrdová. Janí, je to vaše krásné dopoledne. Děkujeme, že jste dorazili. Dobrý den, tak jestli to dobře počítám, tak vy už 1,5 hodiny sedíte, že? Tak si stoupněte, prosím. Nebojte, nebudu po vás chtít žádnou náročné cvičení. Jenom vás poprosím, abyste si vzpažili a protáhli se. Malinký úklon na jednu stranu, na druhou. Tak, povolíme. Jenom se pojďme trošičku srovnat, zakroužit rameny, uvolnit nohy. Tak a když byste někdo chtěl při mé prezentaci stát, tak můžete. Takže klidně se můžeme tady rozptýlit po místnosti, protože já osobně bych hrozně ráda stála na většině jednání, ale úplně to nejde. Tak pohybové aktivity jako nedílná součást zdravotní péče. Otázka na začátek. Kdo z vás vnímá pohybovou aktivitu jako nedílnou součást svého každého dne? Bezva. Já myslím, že to jsou osvícení lidé, kteří chodí na konference o prevenci. Kdo z vás v tomto duchu silně apeluje na své okolí, na své děti, na své rodiče? Už je nás míň. Trochu. Jak jsme na tom v České republice? Já jsem tady pro vás připravila data z Eurobarometru, která jsou v zásadě relativně optimistická pro Českou republiku. Když se podíváte na ten koláč, tak ten vnější koláčový graf, to jsme my, a respektive my jsme ty vnitřní a vnější je Evropská unie. Takže ten vnitřní koláč nás zajímají ty modré kusy koláče. 37% lidí se u nás hýbe pravidelně nebo s určitou pravidelností a 30 a 26% buď zřídka nebo nikdy. Podívejte se ale na Evropskou unii, kde nikdy se nehýbe 45%. 45% lidí se nehýbe nikdy. A u nás se to hodně zlepšilo oproti Eurobarometru, který je 4 roky starý. Takže my jsme se posunuli, tady to vidíte, my jsme se o 12% zlepšili v tom modrém čísle, což je super. Nicméně je u nás pořád stále víc jak polovina lidí, kteří se nehýbou. Nebo se hýbou velmi málo. To znamená, máme na čem pracovat. To, co je velmi důležité, je, jinak ta moje prezentace má hodně dat a já je nebudu všechny říkat. Takže věřím, že vy je dostanete. A kdybyste měli jakékoliv další dotazy, tak samozřejmě já vám ráda poskytnu zdroje. To, co je velmi důležité, je uvědomit si, ti lidé, co se hýbou, co uvedli, že se hýbou, proč se hýbou. A zaplať pánbůh jsme tady na konferenci o zdraví. A ten největší motiv je zlepšit zdraví. Takže já bych tady chtěla vyvrátit takový mýtus, který je napříč veřejností, že sportování je pro výkon nebo pro postavu. Sportování a pohybová aktivita je pro zdraví. A já tady budu mluvit hodně o pohybové aktivitě, protože pro řadu lidí sport je sprosté slovo. Takže budeme se hýbat. Pohyb. Další zlepšení fyzičky, to je jasné, odpočinek, zábava, zlepšení fyzických výkonů, hmotnost. A myslím si, že to, co je tady jako velmi důležité, je i vnímat. A myslím si, že ta otázka nebyla položena, a to je duševní zdraví. Když se zeptáte lidí, a to jsou teď zahraniční data, ve Velké Británii, těch, co chodí cvičit, proč chodí cvičit, tak 75% z nich vám řekne, že kvůli hlavě. Že to je prostě nedílná součást jejich života a když je potom někdo položí nebo posadí někam, tak začnou vyšilovat, protože se potřebují hýbat. Důležité je uvědomit si také, jaká je hlavní výmluva. Co je ta hlavní překážka, že se nehýbeme. A podívejte se, tady ta šílená data, nemáte čas. Tak všem těm, co nemají čas, já vždycky říkám, podívejte se do svého mobilního telefonu na čas strávený na sociálních sítích. Nenajdete tam náhodou násobek toho, na co nemáte čas. Takže je to o prioritách a je to o dostatečných argumentech, aby my jsme všichni věděli, proč je tak velmi důležité se hýbat.
Tenhle ten graf mám od pana profesora, od pana docenta Kroužeckého ze konference, o které dnes tady ještě bude řeč, proběhla minulý týden v Senátu. Tady máte velmi, velmi silné argumenty, v čem všem pomáhá pohybová aktivita. A když bych to velmi zjednodušila, tak je to od duševních onemocnění až po onkologii úplně všechno. Pohybová aktivita pomáhá úplně ve všem. V každém stavu, v každém věku, v každém pohlaví, v každé situaci pomáhá pohybová aktivita. A to pozor, nejenom jako prevence, ale současně i jako nedílná součást terapie. Takže my se tady nebavíme jenom o tom, hýbu se, abych nebyla nemocná. Ale současně, když už nějaké onemocnění člověk má a bohužel tomu se prostě nevyhneme, tak i v této situaci je pohybová aktivita nedílnou součástí léčby. Benefity pohybové aktivity slovy, nikoli v obrázku, má větší potenciál snížit riziko úmrtí než léky. My jsme se tady už zmínili o tom, že my máme relativně vysoký věk dožití, ale nekoreluje to s tím dožitím ve zdraví. A teď si můžeme vybrat. Chceme my, tak je nás tady spousta, myslím si, tak jako mě bude letos 50, tak věřím, že tady mám plno vrstevníků, mladších i starších. Jak se chceme dožít toho našeho vysokého věku? Chceme se ho dožít tak, že budeme pod palbou léků ležet nebo sedět. A nebo se ho chceme dožít tak, že si budeme hrát s vnoučaty a že budeme fungovat. Protože my všichni máme, já už jsem rodila své poslední dítě v 37, takže já, abych se ve zdraví dožila jejich dětí, tak si sakra musím dát pozor, abych byla v kondici. Protože jinak ty vnoučata od mé dcery nebudu moc učit lyžovat a nebudu moc s nima blbnout. A to je to, proč ta pohybová aktivita je tak důležitá. Rizika z vykonávání pohybové aktivity jsou minimální. Jasně, můžeme se bavit o tom, že máme někde nějaké koleno a tak dál, ale to je asi výrazně menší problém a hlavně řešitelný problém než mnoho dalších jiných věcí. WHO sice doporučuje vykonat celkově alespoň 150 minut středně náročné fyzické aktivity za týden. Ale já tady chci říct, že každý pohyb se počítá. Vždycky. Takže záleží na tom, v jaké situaci jste. Když budete mít člověka, který dá 1000 kroků denně, tak to, že to zvedne na 2000, je pro něj obrovský benefit. Přitom 2000 pro někoho, kdo je aktivní, jsou nic. Ale to nevadí. Tam ty benefity narůstají už na těch nízkých dávkách pohybové aktivity. To znamená, není třeba běhat maratony, není třeba denně udělat 20 000 kroků. Naopak je třeba žít čiperný život, kdy nebudete dlouho sedět, kdy budete své aktivity se snažit tak jako čiperně vykonávat, to znamená, budete hledat ty příležitosti, kdy budete chodit. Já třeba parkuju auto co nejdál od nákupního centra. Prostě chodím kroky, vyhybám se výtahům. To jsou všechno věci, které vy můžete udělat. Když sedíte v kanceláři a telefonujete, zvedněte se, choďte. Jsou určité takové triky, kterými vy můžete vrátit pravidelnou pohybovou aktivitu nebo takový ten čiperný život do každodenního dne. Toto je obrázek, který by měl viset v každé ordinaci, na každých dveřích, na každé lednici doma. To je nezbytné množství pohybové aktivity, kterou bychom měli týdně udělat. Týká se to samozřejmě trošku jinak u dětí, u dospělých, ale na druhou stranu já vás tady jako nechci moc mírnit. Čím víc toho pohybu děláte, tím líp. Rozhodně. Samozřejmě nebudeme to přehánět denně běhat 20, to je asi blbost, ale čím více budete hýbat, normálně hýbat, příjemně hýbat, tak tím líp to bude pro vás. Toto jsou tvrdá data a já si upřímně myslím, že jsou velmi podstřelená. Že mnohem víc peněz by se ušetřilo a my v České republice hovoříme o více než 100 miliardách ročně, když by se lidé začali hýbat. Úspor. To je 1/5 toho rozpočtu. Víc jak 1/5 by se ušetřila, kdyby se lidi začali hýbat. Používáme takové číslo 1 koruna, 1 euro, 1 dolar, to je jedno. Investovaná do pohybové prevence za rok zpátky 4krát na úsporách na zdravotní péči. Sice teda úplně nemáme zdroj pro toto číslo, ale všichni ho používají.
Já jsem tady v tuto chvíli i zástupce Hospodářské komory, ve které zastupuji sektor fitness. Fitness je sektor podnikatelů, to znamená těch, co nečerpají peníze ze státního rozpočtu na podporu pohybových aktivit, ale jejich biznis záleží na tom, jak dobrou poskytují službu a jak tedy k něm lidé chodí cvičit. To znamená, my žijeme z toho, co nám lidé opravdu dají za to, že jim dáme dobrou službu. A to je dost jiná optika, než optika toho druhého břehu z pohybových sportovních aktivit, kde je velká část důrazu kladená na výkon. Toto je fitness. I my čelíme určitým stereotypům a určitým předsudkům. A to, že si lidé myslí, že fitness je činka a sval a sixpack a steroidy. Není. Toto je ekosystém fitness sektoru, kde máte od indooru, outdooru, technologií, dodavatelů všechny lidi. Jestli cvičíte doma, nebo cvičíte někde na sportovišti, nebo cvičíte venku, chodíte pěšky do lesa, nebo chodíte pěšky do schodů, to všechno jsou pohybové aktivity, které můžete dělat. Takže já bych tady byla velmi ráda, kdyby jste si pár věcí odnesli z toho dneška a to, že půjdete pěšky někam a že budete víc chodit pěšky, to je jasné. Ale druhá věc, že nebudete vnímat fitness jako činku. Tak. Je tam, ale to není úplně klasická činka, to je kettlebell. No, tak, dobře. Ale vidíte, že nejvíce poskytované služby jsou skupinové lekce. Jo? Zase jsou to data, která dostanete, budete mít k dispozici. A teď. Určitě jste se setkali s těmito logy někdy, že jo? Jsou to loga významných projektů, významných organizací, které se zabývají v České republice pohybem. Nicméně my to sami nedáme. My to nedáme. Nedá se rozhýbat veřejnost jenom z fitness nebo jenom ze sportu. To se nedá udělat. My jsme si to mysleli, že to bude. Takže jsme v roce 2011 udělali nádhernou akci. Jako nádherný sportoviště, nádherná nabídka. Teď jsme tam seděli a čekali jsme, až přijdou všichni, co se nehýbou a budou se s náma hýbat. A kdo myslíte, že přišel? Ty, co se hýbou. Takže prostě takhle to nefunguje. A proto jsme založili nadační fond Aktivní Česko. A já pojedu rychle, protože tuším, že jsem dlouhá a upovídaná. Toto jsou zakladatelé Aktivního Česka. A podívejte se, jaké tam jsou organizace. Zdaleka to nejsou jenom ti sportovci. Je tam Hospodářská komora, je tam Svaz obchodu cestovního ruchu, jsou tam turisti, je tam Vysoká škola Palestra, je tady Rada seniorů. Je to velmi pestrá mozaika zakladatelů nadačního fondu, který vznikl v loňském roce. A ještě pestřejší je tento nekonečný, může se zvětšovat, seznam subjektů, včetně poslanců, kteří jsou tam s námi jako odborní experti. Takže vidíte, že jsme vlastně dali dohromady napříč celou společností, celou řadu významných subjektů, počínaje WHO. Teď já nevím, jestli ho tady máme. Ale tam na první místě má být WHO. Máme chybku. Ale vidíte, že tady třeba máme tady i Čako, o kterém už dneska byla řeč. Takže těmto všem lidem není lhostejné, co se tady děje a že je potřeba pohybovou aktivitu zvýšit. A zase nemá smysl vymýšlet vymyšlené. A proto vycházíme ze základních strategií, světových strategií, které staví například Světová zdravotnická organizace, která na to má připravené dokumenty, má na to připravená tvrdá data a my jsme se rozhodli, že pomůžeme a že budeme z toho vycházet a budeme postupovat dál. Abyste opravdu rozhýbali společnost, musíte rozhýbat společnost, stát, prostředí i lidi. Každý z nás má svoji roli. Nikdo z nás to neutáhne sám, ale naopak ve spolupráci všichni dohromady jsme schopni něco s tím negativním trendem, i když u nás to malinko zvedá, ale udělat. Pořád víc jak polovina lidí se nehýbe. Já jsem tady vůbec nevytahovala čísla nadváha a obezita, to je taková depka. Jo, to samozřejmě s tím jako všechno souvisí. Je to přímá návaznost. To, co chceme v Aktivním Česku udělat, je dát pohybovou aktivitu. Ono to trošku jako vypadá úsměvně, ale když to potom domyslíte do těch důsledků, tak ta pohybová aktivita by opravdu měla být jednou z priorit.
počínaje vzděláváním. My všichni musíme vidět, proč je pro nás ten pohyb důležitý. Abychom byli schopni ho potom žít. Abychom byli schopni to naučit naše děti, primární prevence, už tady o tom byla řeč. Abychom byli schopni naše rodiče starší zvednout a jít s nima na procházku, protože jim udělá dobře. My musíme vědět, proč. A to na nás musí útočit ze všech stran. Říká se tomu zvýšení pohybové gramotnosti. Nejenom, že víte proč, ale taky víte jak. Samozřejmě, já už jsem vám tady ukazovala pár log, my máme v České republice obrovské množství super lidí, kteří dělají naprosto skvělé věci. Ale já na to mám takový pohádkový příměr. Představte si každý ten jednotlivý projekt, každého jednotlivého lékaře, sportovce, maminku, školu je takový diamant, rozházený na louce. A oni se ty diamanty nevidí. A my je chceme pozbírat a dát je do náhrdelníku a posadit to na krk veřejnosti a politikům. Protože nikdo z nás nerozhýbe 10 milionů lidí. Naopak, musíme všichni táhnout za jeden pro vás a každý tak, jak může ve svém okolí na tom pracovat. No a samozřejmě, a nebudeme si to zastírat, já myslím, že jsme na půdě, kde to všichni chápeme, je to silná lobistická skupina. A díky tomu se třeba podařilo v loňském roce udržet nízké DPH na vstupy do sportovišť. A to hraje důležitou roli, protože prostě přístupnost těchto věcí je velmi důležitá. Co se nám v loňském roce povedlo? Rozhýbali jsme Poslaneckou sněmovnu, dovezli jsme jim tam stroje. Tady všude jsou videa, ale my na ně nemáme čas. Pak jsme zorganizovali takový start Evropského týdne sportu na pražském Žofíně. Rozhýbali jsme některé firmy, rozhýbali jsme některé úřady. Vytvořili jsme landing page přes Kudy z nudy, protože když chceme dávat informaci o tom, kde všude se sportuje, tak abychom my vymýšleli nějakou aplikaci, která nás bude stát zoufale moc peněz a stejně nebude nikdy konkurovat Kudy z nudy, tak jsme se s nimi rovnou spojili a dali jsme síly dohromady. Děláme různé kampaně v rámci zejména aktivního září, což je měsíc pohybových aktivit. V loňském roce věřím, že někteří z vás zaslechli, v letošním roce budeme pokračovat. My máme nádhernou češtinu, aktivní září, nejenom aktivní měsíc září, ale ten, kdo je aktivní, ten září. Takže stejně jako je Movember nebo jako je suchý únor, tak bychom chtěli, aby aktivní září se stalo takovým brandem, do kterého se spontánně budou lidé i nespontánně organizovaně zapojovat. My už máme nějaký plán na tento rok, už máme za sebou odbornou konferenci v Senátu a tady jenom pár takových claimů, které zazněly minulý týden právě v Senátu z úst lékařů. 80% nemocí je preventabilních zdravým životním stylem. 80%. Michal Vrablík, Česká asociace preventivní kardiologie. Na srdeční choroby zemře 45% z nás a velký podíl na to má nízké množství pohybové aktivity. Rozvoj cukrovky o 40% nižší, když se člověk hýbe. Ale pozor, a já jsem chodící příklad, už jsme tady měli nějaké slajdy na téma cholesterol, tak já mám tu genetiku vysokou. Takže já přes 8. A když se hejbeš, si štíhlá. Já, no, dobrý. A pak přišel Vrablík a řekl, Jano, jestli chcete za 20 let být takhle vitální a krásná, tak prostě budete jíst ty statiny. Takže je jim, nic mi není, mám cholesterol 5 a jsem spokojená. Jo? Takže jako hraju o svoje zdraví. Já nehraju o náklady systému, který by za mě zaplatil. Já hraju o svoje zdraví. Toto jsou grafy, které jenom mají dokázat, jak moc je důležité nesedět, jak moc je důležité se pravidelně hýbat. Pan doktor Kroužecký, mít špatnou kondici je horší než kouřit, mít vysoký krevní tlak nebo mít cukrovku. Takže to, že se nehýbete, je horší. A máte to všichni ve svých rukou. Kolik máme času ještě? Už budu končit. 5 minut klidně ještě. Dobrý. Toto je taky hláška, kterou přinesl pan docent Kroužecký. Polypil je jako multipilulka. Takže když my bychom chtěli dát do jedné pilulky všechny léky, které za jeden den berete, tak by to byl takový polypil. A tohle je super nadupaný polypil. Proto polypil na steroidech. Pohybová aktivita je multiprášek. Nadupaný multiprášek. Polypil na steroidech. Tady máte jenom pár takových náhledů.
pan profesor Pirk, pan doktor Vrablík, to všechno byli přednášející na naší konferenci. Žofie Pusta je šéfka České kanceláře VHO, takže s VHO spolupracujeme. I v Senátu jsme cvičili. Tak a to, co máme velkou radost, že se postupně do aktivního Česka přidávají nejrůznější subjekty, které to jsou ty malé, velké diamanty. Tady s jedním velkým diamantem jsme se spojili. Národní síť zdravých měst, což je úžasný projekt, takže i s ním budeme pracovat a podporovat pohybovou aktivitu. Aktivní září, letošní rok, 2. ročník. Pokud byste chtěli, tak se můžete samozřejmě připojit i vy, anebo jenom jako uživatel, jako ten koncový rodič, nebo sportovec, nebo zatím nesportovec, se zjistíte, kde by se dalo hýbat. My se do té kampaně pouštíme, teď ji budeme startovat. Věřím, že ji zareagujete, že ji zaznamenáte. A to, co je velmi důležité, je, že my tady zrovna v aktivním září opravdu předvádíme multisektorovou spolupráci. To znamená, my si nekonkurujeme navzájem. My jsme šťastní, že to je jedno, kdo to rozhýbe, ty lidi. Jestli to bude olympijský výbor, nebo Komora fitness, nebo to bude Orel, nebo to bude Sokol, nebo to bude paní učitelka skvělá ve škole. Je to úplně jedno. A zrovna ty školy, tam máme obrovský úspěch, protože spolupracujeme aktivně jak s Českou školní inspekcí, tak s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. A už vznikl projekt, který se jmenuje Aktivní škola, je to série doporučení, jak přidat pohybové aktivity, ale ne do hodin tělocviku. Do přestávky, aktivní mobility, aktivní výuka. Prostě neudělat dětem to, že vy je vezmete v těch 6 letech a posadíte je na půl dne na zadek. Ty děti, co jsou vylítané ze školky. Takže zapojení pohybových aktivit do celého dne. Máme tam na čem pracovat. Dovedete si představit, že pošlete dítě na kole do školy? Jako já bych poslala, ale nemáme minimálně kam to kolo zaparkovat. A potom taky nemám jistotu, že mi tam dojede celý. To znamená, je to otázka infrastruktury, je to otázka stavebních nějakých jakoby pravidel, která se budou týkat těch škol. Ale jsme na cestě, tak pojďme to pomalinku začít měnit. A máme konkrétní příklady třeba s tou školou. V Dobříši se do toho pustil městský úřad a ráno v 7:30 zavřeli před jednou školou silnici. Byl to pilot, normálně zavřeli, řekli, 30 minut bude zavřeno, nebudou tady jezdit žádná auta. A z pilotu se stalo trvalé opatření. Děti chodí pěšky, rodiče jdou s nima, děti chodí spolu, povídají, nečumějí do těch mobilů. Normálně to funguje. To znamená, stačí mít odvahu a chtít něco dělat. A ty věci se posouvají dál. Tak, kdybyste měli chuť, přidejte se k nám, poslední QR kód. Samozřejmě, kdyby vás bavilo, co děláme, tak budeme rádi, když se zapojíte i trochu jinak, aby bylo s čím fungovat. A jinak budeme rádi, když budete sledovat naše sociální sítě. A každý pohyb se počítá. A my budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Děkuju. Tak jsem ráda, že jsem se i díky Janě dozvěděla, že je dobře, že žiju svůj šiperný život a že ani vy jste dneska nezůstali sami doma, ale že jste dorazili sem za námi na konferenci Prevence zdraví. Jana Havrdová, Janí, díky, jsi prostě skvělá. Taky mám vysoký cholesterol a to vážím 50 kg, je to genetika, o tom si třeba ještě potom popovídáme. Tak, bez...